se po písku mají takovou tankovou dráhu, je to všechno úžasně. To hluboký písek, koleje, je to záludný, jsou tam duny, jsou tam výjezdy, sjezdy, v tím jsou díry. Jsem si dívka, paráda, dívej, gumený šilf. Nazval jsem si nohu, kilometr před cílem došel benzín, takže jsem pěkně šlapal po svoji. Jsem v cíli, jsem živej a zdravej, díky bohu. Byl to teda zase masakr, byly tam nějaký změny velký. Převážně se teďka zase jelo v lese, byly samý kořeny, pařezy. Bylo to opravdu nepříjemný a v jednom okamžiku jsem chytl předkem takovou ránu, že už jsem myslel, že jsou mrtvej.